Ahoj, zdravím vás z redakce Hrej.cz. Je čtvrtek, poslední den vysílání naší a hlavně vaší Hrej TV. Jsme tady dneska s Vojtou. Čau Vojto. Čau. Proto, abychom zahráli dlouho slibovaný Stronghold Crusader. Vy tady zatím v tom okně vedle nás vidíte plochu našeho počítače, protože to nejde hrát ve okně, takže my to chytře budeme hrát vlastně na full screenu. Takže ani vlastně nebudeme moc kontrolovat moc ten stream, ale to snad poběží. Vaše dotazy budeme číst, máme to otevřené na druhém monitoru, to znamená Twitch a znamená to YouTube. Který nám dělá problémy pořád. Který nám pořád dělá problémy, furt se nám nechce aktualizovat, mrcha jedna vošklivá, byť je tam samozřejmě... Budeme se na ní zadívat, třeba začne aktualizovat. Jde o to, že prostě tam, pokud se nějak jako nešmrdlá myší, co jsem tak pochopil, přes ten chat na YouTube, tak se prostě neaktualizuje. Já jsem to dokonce zkoušel, že bych z tabletu to četl, ale tam se to taky neaktualizuje. Prostě je to na prd. Takže prosím vás, pokud jste na YouTube, máte nutkavou potřebu se na něco zeptat, něco nám sdělit, tak zkuste jít třeba na ten Twitch, nebo si otevřete vedle ten Twitchový chat, dejte si ho do okna, dá se popnout úplně pryč a tam je jistota, že opravdu tam to poběží, tam to sledujeme. No, a to je asi z těch keců všechno, že jo, já si myslím. Takže nás nejdřív takhle tady, nejdřív tady přepnu, to znamená sem, vidíte furt naší super plochu, a tady takhle zapnu, teď to udělá strašný blikance. Snad to bude fungovat. Aha, jsme ve Strongholdu, jak vidíte, to jsem avizoval, je to HD edice, HD patch je tam aplikovaný, takže vlastně v tom nastavení, tady soupeří z mojí židlí. Okay. Už je to lepší? Jo, asi. Já jsem se podvolil. Já jsem se chtěl velikosti té opěrky. Takže jak vidíte, nebo jak jste viděli na té obrazovce předtím, je to HD patch, skutečně, tady 1920x1080. Je to celkem příjemný, protože ta grafika, myslím si, že i po těch letech, je to vlastně rok vydání 2002, takže i po těch letech vypadá fakt hezky, myslím si, že jo. A ta pěkná, vylepšená grafika, respektive teda to rozlišení grafika zůstala stejná, tak prostě v tom rozlišení vypadá krásně, krásně se to hraje. Hru si můžete koupit i vy, na GOGu stojí krásných 10 euro, což není vůbec moc. A jednička to... dokonce nějakých 6. Dokonce 6 jednička. Mm. Ale já si myslím, že ta, dvojka, je prostě lepší. Jo. Mm. Nebo dvojka, ten Crusader, že je prostě lepší. Pak ty další díly poté, které byly vydaný, Stronghold 2, Stronghold 3 a tuším ještě Stronghold Legends se to myslím jmenovalo, tak ty ve 3D prostě nedopadly dobře. Nelíbily se mi, nedali se moc hrát, byly tam taky jako nelogické věci, že prostě skrz nějaký dřevěný palisády byli schopní pikemeni prostě házet něco, nebo ne pikemeni, ty co hážou oštěp. Spearmen. Tak ty byli schopný skrz to házet prostě a bylo úplně jako nesmyslně. Nic, hele. Konec kecání. Vojto, ty se budeš starat tady o chaty. Tam už se to zase tam mydlí mezi sebou, já už tam vidím. A zatím, mezi tím já tady vám ještě řeknu, co to všechno nabízí. Samozřejmě Crusader mod, to je prostě mod, kde máte skirmish, tady jsou dvě takový jakoby po 30 a po 50 skirmishů za sebou, takový jako... to říct, no, kampaně, snad ani ne, ale prostě taková sestava skirmish zápasů. Mm-hmm. A tady si můžeš samozřejmě vytvořit vlastní hru, tam asi dneska budeme nejčastěji. Pak jsou tady historické kampaně, ty jsou na dlouho, já nevím úplně, jestli je rozehrávat, to si myslím, že ne, protože ten rozhled se vždycky je pomalejší, ale máte tady prostě krásný tři kampaně, kdy prostě vlastně, no jo, to jsou jenom ty. Mezi sebou. Takže tři kampaně, které jsou relativně zábavné, ale prostě není to gro té hry. Lidi to hrajou kvůli multiplayeru a samozřejmě kvůli těm skirmishům. Castle Builder necháme zatím bejt, protože prostě stavět hrát samo o sobě. Ne, to já jsem boxu, král takhle. A to se ti líbilo, jo? Ne, mě to nebavilo, ale mě nebavilo bojovat, ale jen tak jako jen se stavět bez nějakých jako challengeů, taky mě nebavilo. Jenom ještě tady koukám, jsem zahlídnul, jak začal fungovat YouTube. Hele. Začal nám fungovat YouTube. Ale jestli jsme to teď nezakřekli a nepřestal zase. Tak, ale jinak pokud byste hledali ten Twitch, tak je to, tak vlastně nahrej, je tam odkaz, ale je to twitch.tv/hrej.tv bez mezery. No a Castle Builder, to už jsem říkal, multiplayer jsem říkal, custom scenarios, tak to si samozřejmě můžeš tady naplánovat nějaký vlastní mapy, případně tam stahovat nějaké mapy od lidí, kteří jsou chytřejší a lepší a v dělání map, než seš ty a dost kecání. Crusader, já bych asi začal nějakou touhletou, nebo ne, nejdřív si vybereme nějaký už tady hotový a pak si vyrobíme vlastní hru a to asi bude jako nejlepší. V čem je to jiný od toho původního Crusaderu?
myslíš původního Strongholdu? Ježišmarja. Původní Stronghold se odehrával ve středověku v Evropě. Mm-hmm. Jo, takže tam opravdu byly ty klasický prostě hrady, nebo klasický, no prostě oni jsou i teď v podstatě stejný, ale prostě ty věže vypadaly evropsky, mm-hmm. celkově to prostředí, že jo, to byly prostě zelený nějaký pláně, lesy a podobně, takže to bylo hodně evropský, i ty soupeři, respektive tvoji spojenci byli evropský, mm-hmm. to znamená Richard Tvojí srdce a tvoji soupeři prostě prase a krysa a prostě působili dost jako středoevropsky, jo, nebo dost, dejme tomu, západoevropsky, pokud mm-hmm. vezmeme tu Anglii. No ale ten Crusader se odehrává v době křížových výprav a odehrává se spíš někde jako v arabských zemích, mm-hmm. takže tam je prostě chalíf a takovýhle jako tvoji soupeři. A navíc tady přibyla obrovská možnost a myslím si, že to úplně vývojáři si myslím nezvládli vybalancovat. Ty si totiž můžeš najmout placený jakoby námezdní vojáky, soldáky. Máš tam celý kemp a je to vlastně spojený z těch jakoby arabských jednotek mm-hmm. a ty si kupuješ jenom za peníze. Hmm. Takže pokud máš dostatek peněz, tak jakoby, a samozřejmě počet jakoby lidí, ze kterých se můžou ty žoldáci rekrutovat, tak prostě jakoby, jo, občas si myslím, že to vybalancování dostává trochu na frak. Na druhou stranu všichni mají stejné podmínky, všichni mají možnost si to postavit. Já to ostatně používám v těch prostě, zejména v těch skirmiších tady na začátku, jo, kdy proti to by stojí jeden soupeř, víceméně stačí rychle si udělat pár lučišníků, jo, pár nějakých základních vojáků s tím mečem a poslat je tam a vyhrát. Takže tak nám dokáž. Jo, klidně, jdeme na to. Já už jsem tady myslím nějaký dvě zahrál, nezahrál. To bylo s tím předchozím. Takže tady máme Rival, my jsme Human Lord Radar.cz proti Sultánovi Abdulovi, takový hodný strejda. Takový strejda, veď. Mám tady trochu výhodu, že mám 2000, trochu víc peněz, no, takže to bude asi rychlejší. Trochu lepší jméno taky. Tak, co víc, no, co tady prostě dělá, počkej, no to vlastně nejde. Jo, už tam ťapáš. Já jsem v rohu mapy, jo, takže sultán je tady, nebudeme na nic dlouho otálet a čekat. Musíme postavit sípku, tam se nám nazhromáží chleby v tuhle chvíli, aby ty lidi měli co jíst. Postavíme jim tady v rychlosti. Postavíme tady v rychlosti, někde je tady ještě nějaká jiná tráva, ne, tak musíme fakt sem. Jim tady postavíme takhle aspoň jednu farmu na jabka, základní prostě příděl surovin. A pak se v podstatě tady jakoby v těch úvodních misích, já ti ukážu, proč je to nevyvážený, jo. Proč prostě, když tady postavím ten tábor a postavím ho někam sem, si mohli jít. Tak podívej, naklikám si, mám tady populace 10 z 10, takže si takhle naklikám tady 10 lučišníků. Pár lučišníků, těch evropských už mám tady, tak je pošlem dolů za nima. Uděláme si z ní skupinu číslo 1. Tak, klasicky fungování, ale nechci tam označit ty nahoře. Klasicky fungování skupiny, daj se vyrobit. Tak, tyhle to jsou ty takový chlapové s mečem, ty jsou hodně pomalí, oni vlastně jsou jako rytíři, jo, v té evropské části. Takže ty jsou dost pomalí, ale samozřejmě jsou dost účinný, takže se pošleme sem. Šašek tady někde pobíhá, určitě baví. Tam dole. Dole? Tady je. Ten tam baví ty lidi. Tak, opět máme 10 lidí k dispozici. Tak, rychlí koňáky. Takže Evropani tam sedli. Arabové tam teda stojí. Tam už někdo střílel. Rychlí koňáci, to je skupina 3. Tak, tady už se něco děje a my budeme se dojít sem. A teď se podívej, jo. Ještě postavím tady jednu vlnu těchto z těch starých papáků velkej. Peněz furt relativně dost. Nepotřebuji se vůbec zabývat ekonomikou. Jo, prostě. Jo, je to víceméně. Abdul nás nečeká. Tak, Abdul nás nečeká, takže to je dvojka, takže to vedeme pěkně sem, uděláme z nich dva, už je přesuneme někam na nějaký území, tak aby po nich nemuseli úplně střílet, předvoj, už jdou hír. Tak, jednička učišníci, taky přesuneme a trojka koňáci s rukama. Tak. Lučišníci jsou tady poměrně důležitá jednotka. Vždycky je musíš postavit, až budeme hrát hru normálně, to znamená s tím, že budeš budovat ten hrad, tak samozřejmě logicky je nutný postavit spoustu lučišníků na začátku. Aha, tak tady nám to trochu možná příroda zkazí, protože tady přišli lvové, nebo nějaký šakalové, nebo co to je. No, nevím, jestli zrovna Farabi šakal. Tak, necháme to takhle, to se nám vyplatí. Oni to je prostě Far Cry 3. Tak a teď se právě my dáme tady do souboje, protože jak vidno, pomohlo nám to malinko, protože počesali ty jejich základní jednotky. Mm-hmm. My už tady můžeme začít střílet. Jo, a teď tady je vlastně ten Abdul nahoře, vždycky skovaný. Nevíš, jestli hra vyšla v češtině? Hra v češtině nevyšla, nicméně je možný si do toho češtinu stáhnout. Tak jo, oni to musí obcházet tudy. Tohle jsou jenom nějaký... No, prostě, tady totiž přechod taky.
Já tady zase nemám nikoho, kdo to hraje, tak prostě na konma, ty jsou nejrychlejší zrovna. Tak, a teď přesuneme dvojku někam sem, jednička střílí. Zatím můžeš koukat do chatu, já koukám, se a... Co se tam děje? Lidi se ptají, kdo bude hrát dneska z redakce Team Fortress 2. Já. On možná taky. Říká, já že ne, ale ne. Uvidíme. Když budete hodný, tak třeba bude hrát. A Digilogic mě zdraví, hráli jsme spolu s MCD. Čau, tebe si pamatuju. Word 1000 se ptá, co říkáš na nový Stronghold, co vyšel, to jsme slyšeli, že... Nelíbí se mi ten nový. Nelíbí se. Jsem velký zastánce prostě těchhle z těch. Tak. Já bych tady chtěl jako pocuchat co nejvíc to jde, on nemá zrovna žádný lučišníky. No, staví si tam... Staví už tam jako nějaký základní hradby, ale to by se měl být pohodě. Trhní s těma konat. Kňáci začnou tady pálit. Ukažem začet toho... Jsou tam. No, tak, křížová výprava. Tak, zatím dobrý. Čau, potřebuji střílet, střílej tak. Mě nechtějí střílet. Konec začnou střílet. Je tady vyslal tyhle ty woodcuttery, nebo co tady máme poslat. Tak. V chatu se tady řeší teda, jak špatný jsou ty ostatní hry. Stronghold 3 je fail roku, Stronghold Crusader 2 nějaký jestli vyjde. Těší se na něj? Hele, já nevím, já se to mám fakt ubavit, já prostě si myslím, že některý hry by měly zůstat normálně. Neustále prostě ve 2D, tak jak by to mělo být správně a dá to nevěřit. Třeba se nám to trošku omikám, je to dobrý. Oni nevědí kam jít, radí ti, že a plusem se to zrychlí. Já vím, můžeme to zrychlit. Taky lidi na Twitchi mají problém, že jim to laguje. Twitch občas laguje, občas naleguje. Tam nedá se změnit kvalita, zkuste přejít na YouTube. Na YouTube si můžete zvolit, v jaký kvalitě budete teda video sledovat. YouTube pravidelně neleguje, na druhou stranu běží asi se zpožděním, což není naše vina, to je prostě tak jako feature toho YouTube. Nemyslím to ani zle. Já jsem člověk pomalej, že ti předušil, promiň. Nemyslím to ani zle. Na YouTube si totiž můžete během toho vysílání i najet na začátek a koukat si, kdyby vám pochopil, koukat do začátku, což prostě na Twitch nejde. Tak, teď si to nastavil. Sultan Suliman. Tak, počkej, já jsem se přepnul domů, pardon, kolečkem jsem tady chtěl přiblížit. No, tak to nebude bohat, tak to ani nebude stačit, ale myslím, že jsem pocukal, když bych tady měl asi hotový. Trochu jsem zaspal, co mi řečeno. Aha, tak ne, já jsem ho zabil. Tak to bylo celkem rychle. Tak gratuluju. Jo, takže tady vlastně vidět, že vlastně ty v některých, samozřejmě tady je ten začátek, kde proti tobě je jeden, jo, ale chtěl jsem jenom ukázat to, že prostě ty vůbec nemusíš řešit tu hru, jo, jak funguje nějaký části, a jenom si postavit ty jednotky skrz ten kemp, jenom když máš prachy, ale jasně, závisí to na tom, že musíš mít peníze. Ty peníze si přenášíš mezi misela? Tady v těch skirmiších tuším v téhle sérii, to tak myslím je, ale nechci úplně kecat, protože tohle já jsem nikdy extra úplně nehrál. Tak teďka vlastně tady sedíme proti komu? Proti jednomu. Škorpionovi. Škorpion, ale já to možná tady přeskočím. A jsi dostal někam dál a bylo jich tam... Tak, tohle to už je samozřejmě jakoby těžký, protože to jsou snakeové, ty jsou prostě tři proti tobě, ty jsi sám tady nějakým způsobem na kopci. Máš tu výhodu jenom, že máš prostě 4000 zaťáků oproti ním. Oni jsou tři a to je celkem problém, protože jsou spojený, jsou to spojenci, není to vybíjená. A tady už prostě budu muset hrát tu hru. Můžeme stěšit tu hru? Určitě ji můžeme stěšit, já vlezu ještě do optionu, já jsem se snažil stěšit a možná to teda bylo málo. Tak, sound options, vidíte, mám to stlumený takhle, tak to ještě slumíme třeba o půlku. Nějakých 8, snad to bude OK. Ať nevláka. Tak, ať nehuláká. Tak, vrátíme se zpátky do Crusader. Tak, a čekají nás tři snakeové. To bude nadlouho. A mám obavu, abych to zvládl, protože tak přeci jenom... Tak aspoň budeš stavit trochu tu... Tak přeci jenom, počkej, já se tady zase zpomalím tu hru malinko, takhle, jenom aby jsem ten rozjezd zvládl. Simulátor stavění hradu zatím tak, to nebylo úplně ono. Tak, takže sýpka, to je důležitý. Teď my tady máme trochu problém s tím, že... Jo, problém, tady vzadu, to je dobrý, máš ty místa, kde můžeš stavět.
kde můžeš stavět ty, kde můžeš stavět farmy. A nemůže tam nikdo naběhnout? Myslím, že tudy to projít nejde, to je prostě tvoje, takže to máš tu výhodu. Takže postavíme jablečnou farmu, ta je relativně dobrá, postavíme dvě, pokud sám sem vejdou. A teď postavíme farmu na obilí, protože to obilí, já tady asi škaredím tím místem, někdo by mě asi mohl tady vynadat za to, že jako škaredím. Ta farma na obilí je fajn, protože prostě toho produkuje strašně moc, ale já je potřebuji ještě dát tuhle mléčnou, protože odsud máš tady místa ještě. Tak pojď. Já mám 70 dřeva, ne, musím to ještě udělat takhle. Tady potřebuji udělat woodcutter, aby jsme tady měli dřevo, protože dřevo trvá nejdíl zpracovat a potřebuji na výstavbu skoro úplně všeho, co se tady děje. Aha. A to můžeme dát tady. Tak, zatím kamení úplně bych neřešil. Pajkyně pošlím za ním nahoru. Tak, teď potřebujeme nějaký základní věci, to znamená, rozšíříme to místo, kam se dávají naše suroviny. M50 Lojce ptá, jak jsme dali hrubu na widescreen. Je to HD-peč. To jsme dali HD-pečem. To mi nic, je to hra sama. Je to HD, dopytal, jsem se netrefil. A už to, zničit. Jako, můžu to zničit, no, ale to nejde, já to můžu zničit. No, i když to, jo, stopal taky. Musí to být tak, dobrý. Estetický. Aby to bylo vedle sebe. Tak, teď potřebujeme tam, protože tady máme tuhle farmu na to obilí a ona toho produkuje poměrně dost, takže tady musíme udělat samozřejmě, ona ta produkce je těžká, ale když máš mlýn a postavíš na jeden mlýn 3 pekárny. Hele, to se nějak vybavuju. Tak jsi relativně v pohodě, ale počkej, já ještě potřebuji koupit, samozřejmě potřebuji koupit vodu. To jsem zapomněl, počkej, kde to je, já se tam teď zase nevyznám. Tady, ne, tady ne. Tohle. Tady, ne, tady. Tam byla. Tady, potřebuji totiž marketplace. Ne. Potřebuji marketplace, dát ho někde poblíž. Tak, úplně. Vodu bych sem taky nějak mohl dát. Abychom mohli prodávat a kupovat, kdyby nám něco došlo. Tak. Tak, necháme se tady bakery udělat, aby tady začali hošani něco vyrábět, aby mohli už mlít, tak jim koupíme pár pitlů z tady. Koupíme jim za 160. Chvíli jsem nedával bacha na chat na Twitchi a tam už se lidi baví o Mass Effectu 3, to, jak se na to přišli jako. To úplně RPGčko, jo? To je zajímavý tady. Tak, postavíme se samozřejmě tady tohle. Odkud budou útoky? No, útoky budou odsud, protože tady už se staví mohutně, takže útoky budou odsud, čili jsem se naběhnu. Tady si dáme, tady postavíme dělání. Ale mám dřevo. Wood needed. Potřebujeme koupit dřevo rychle. Nic neslyšíme. Peníze se dost relativně. Tak. Dřevíčko, jedno, druhý. A teď krávy. Krávy to vozej, víš? Počkej, kam to ono padá? Ono to padá vlastně sem. Takhle zaparkujeme jednu, druhou, třetí krávu. Teď potřebujeme postavit barák. Nebudem škaredit, pošlem barák někam dozadu. Kdy jsi hrál Stronghold naposled před tímhle? Člověče, už to bude nějaký měsíc dozadu. No. Ale tenhle rok ještě. Tenhle rok určitě. Tady je docela dobrý jako nedělat mezery mezi těma domama. Lidi se různě jako shodujou i neshodujou v tom, že prostě ta populace narůstá rychle, když jsou ty baráky u sebe. Nevím, co je na tom pravdy. Tři asi stavět nepotřebuju, bych si to neuživil, chudáky. Tak, tady už se pečou z vesela ty chleby. Ještě právě postavím jeden chlebníček, počkej, kde to zase je tady. Ne, já se v tom nějak tady. Blízko východní, teda móda tam. Tak. Ne, nepečou, wood needed. Wood needed. OK. Nakoup. Máme wood. A ne, tady, tak. Tři chlebárny, ty by to měli snad doufám uživit nějakým způsobem. Doufejme, uvidíme. Tady se zasadilo, postavíme ještě jednu, protože jsem zjistil, že tady mám dost toho zeleného ještě. Takže postavíme ještě jeden, ty když možná to bude stačit. Postavíme ještě jablíčkovou farmu. Tak. Už to jede. Tak a teď už máme zajištěnou produkci dřeva, máme zajištěnou produkci kamení. Dřevo ještě možná bych mohl jeden sem hodit, nebo tam už mám tak dobrý. Máš bojovat. Taky bych měl už začít se konečně taky jasně zaobírat tím bojováním. No, my tady máme, já úplně teď přesně nevím. Válečný kaktus. Jedna, dva, tudy se dá všude projít. Takže to je relativně dobrý, že mi tady jako stačí nějakým způsobem ucpat, jo, ty díry, ale úplně bych na to nesázel. Protože on mnohdy ty vojáci si tu cestu najdou i skrz ty šutry. Tohle je to tabulát, promiň, mezerníkem si můžeš to snížit, je to přehlednější, hlavně v bitvě, pak když máš větší ten, když už máš větší ten hrát a když už ta infrastruktura je pokročila, tak je prostě dobrý tohle to mít. Tak, teď nám došly pytle s moukou,
Předtím to asi fakt nestíhají. Já bych ještě měl asi jeden vyrobit. Král tam by, ne? To mi nepomohlo. Jo, vidíš, já jsem vlastně neudělal tu dairy farmu. To pak nebudu moc dělat nějaký ty základní štíty. Já se nevyznám v těch ikonkách. Tak dobře, tak to dáme ještě sem. A ještě sem dáme jednu tuhle farmičku. A já si škaredím. A jednoho ještě od Katára. A to je tady. Tak. Už začíná dělat ox. A dobrá, dobře. Teď ty budou válečný. Takže potřebujeme udělat barax. To je tady. Schromáždí ještě dám poblíž tomuhle. Mm-hmm. Tady. A potřebujeme armory. No co ty žoldáky, tím nemusíš dělat zbraně. Těm žoldákům zbraně nemusíš dělat, to je taky výhoda. Povídá Kajc. Tak, to je taky ta výhoda, že prostě tady opravdu stojí jenom peníze. Samozřejmě na peníze nesrovnatelně víc, než ty vojáci, který si jakoby můžeš vyrobit. Hmm. Jakoby tím procesem výroba zbraní, výroba jakoby brnění nějakého, jo, člověk, tak dohromady, jo, je to levnější. Ale prostě... Máš jako ninju? To jsou tady, jo, to jsou asasíni, no. To jsou asasíni, ty zlézaj nějaký ty zdi. No já jsem asi pomalej, já vím, já moc kecám, protože ono to není úplně jako jednoduchý. Tak, armory samozřejmě, to dáme nějaký... Wood needed. Ne, mám 15. Armory, ta by měla být aspoň částečně něco, nemám, nedostal jsem nic, škoda. To bude jako i hrát, nehrát, já si myslím, že tady úplně nemusíme dělat dokola hrát, proto ne. To stavím tak halabala, jo, protože já tady prostě nějakým způsobem budu se snažit ucpat. No nevylezou ti tudy? Tam, jak máš to myš? Tudy určitě by mohli přijít, ale tudy myslím ne, ale nějak tam ucpu. Oni člověče... No, už ti Silent Ring říká, ať děláš okruh hradeb. Okruh, jo. Hmm. Já zase bych musel koupit šutry, tak už mi veze. Už kráva jde. Aspoň něco. Postavíme tady jednu bránu, nějakou tu asi velkou, bychom se mohli dát. Jo. No tady úplně nejde postavit, člověče. Tady to je z kopce. Tak to je blbý, to jsem si tak nevím. Dole? Že ta hra neumí tak malou. Moc, no to ne, já jsem dal malou jenom, ta hra moc nedokáže stavět v kopcích. Tak jako jsem si ty. Jsem dal malou a teď aspoň ty první hradby, jsem takhle natáhne mě. Ale otázka, jestli to vůbec takhle, to je 47 mám dřeva. Kamenu. Čekej. Ne, šlo by to, takhle to udělá. Tady tam hoří něco? Tady hoří, tady zapal. Ty bláho, vidíš to? To jsem úplně, jsem se tady nebránil a kecám. Já měl mít nějaký aspoň lučištíčky. Čaší, no. Tak. Pazní, spotřebuji ještě dalšího. Takže ty lidi nehoří. Co? 59 jednotek jídla, zatím dobrý. Stejně barák. Tak. Takový docela... To jsou parouši tamhle, to žlutý. Yes, oni nemůžou být po té bráně, nebo ona je zavřená, aha. Pojď. Tamhle nahoře ti jde nějaký ten zapalovač. Já to vidím, no. Oni ho tady zlikvidou, doufám. Tady, viď, se prodírá. A to je to jakoby nejhorší, jo. Já bych nechci jenom tady zapálili, střílejte. No, zase prospá ten začátek, no. Cípni. Se ani nedokážu krasit. Tak běhu, no. Zapálí tu holku. No. Dobrý. Málem. Já můžu odevřít, aby mohl doběhnout. Víješ, ty chlapci. Braňte krále. Takové pomalé, bych to on řekl. No já jsem to... to nějak pamatuju, že to bylo rychlejší. Tak já to můžu dělat těch 50. Hele, to je ono. Naštěstí máme silný počítač, že utáhne to v rychlosti. To je to blbý, no. Co, nemají tam vodu. Tam postav nějakou... Tady tuhle studu, je. Waterpot. Ten waterpot. Čaus, ale tohle vždycky jsem řešil takže prostě... To prostě ale tam hoří člověk, no. Oni furt makají v tom, ono to hoří a oni makají. To je pracovník. Linofrik. Tak, to nahoru vydáme ty hradby tady trošku. Jsme nám tady nemuseli chodit. Máme tady dáme nějakou věžičku základní zatím. Tyhle ty minarety jsou fajn, oni daleko vidějí. To je pracovní zapálení. To je hezky řečeno. Nejsi tam schody. To bylo zdi to spojený s tou bránou, kluci nám. A to není průchodnost pro ty, to je malá věc. Jo? Kde je tady odevřená, proč to nechtějí zmrdíci?
Dobře, tam taky nepostavíme schody, ale to je nějaký divný, ne? Halum. No. Oni totiž asi nechodí šikmo, víš? A jo, já myslím, že chodí šikmo akorát. Co to lemralíní? Co to tam je? No je trochu divný, že to... Že stromy tam nejsou. Já znám šutráky, víš? Stone needed, no proč ti tam hoří? Hrál jsi někdy Crusader Extreme? Hrál a nechci ho hrát, neumím. Proč? To. Nebavilo, ne, to těžký? Je to, je to fakt moc, já bych řekl, že je to fakt moc. Extrémní to je. Jo, já už jsem prostě mohl běžet, a teď nám totiž tu hradbu dokončen. No, teď už můžu běžet. No. Hele, prosím tě, jako člověk, co nikdy nehrál nějaký ty váleční mise v tom. Ty, jako nepřátelé, mají nějaký personál, ty vado, mají jako nějaký osobnosti? Ty nepřátelé. No, že když je to prostě had, nemaj. Tak had spíš jako dělá zákeřní ne, věci. Ne, já myslím, že ne, já myslím, že je to úplně jako normální jakoby, způsob. Tak, tady už to jako nehoří, ale on to funguje. Sem teda dodám ještě nějakou tu další věž, aby tady kámen to dobránila. Kámen dohořel, kámen se vyrábí, ale já se ještě musím nějaký koupit. Tak. Jaký je rozdíl mezi tímhle a tím extrém? Ptá se. Extrém je prostě rychle. Jak rychle jako? Prostě je strašně. Ty potřebuji postavit zeď. To nejde. A proč se nemůžu postavit zeď? To pytle. Až tady? Jak to, že tady? A ne sem. No, už tam, no, tam jsou. Logicky mi tam vyběhli, že jo? Už tak bych tam vyběhl. Je prostě ta kolize, no. Kolize krize. Prostě tady nemůžu. Mám nakliknutou zeď a ne... Jo, já jsem měl asi nakliknutý cimbuří. To je chyba. A ještě tamhle se jeden postav, ne? Jo, a jo, nemůžu prolíst. A zase mám tady věžičku. Jo, a zase to... A třeba je to jo, jinak, ne? Tam nejdou, protože logicky jsou blízko. Já prošlo salon, tady mi se tím tam chodí. Šašek tam je. Oni to, oni když jsou tady nepřátelé, tak nemůžu stavět. A ten extrém je jenom ty vado? Teď ti hoří tamhle pekárna? No vidíš, my jsem prošli, panečku. Neschořeli ti tamhle ty, no, neschořeli ti farmy dole. To blbý, když tam nemáme ten zvuk, to nám musíte říkat, my tady nemáme ozvučený. Obvykle to, to jako člověk slyší, no. Už tam někdo to víš, že tady zhořelo. To mě to dobře vypálili hrádek. Hadi. Teď samozřejmě nemám žádný. Možná měl utíct z toho hradu plamene. Segale. It's over, my friend, let's face it, you've lost. Ty vole, to když to není slyšet, tak je to těžký, jo? Ty jo. Jsem si sluchátko, jsem si vzít, jo. Mě zase budou pálit tady určitě. Ne, já můžu dát pokoj, to už si tam zapálili. Haste. Takže to určitě můžu nějak projít. A kudy? No tady zhora asi, no. To snad ne. Tak, dobře. Další učišníky. Jistě, bitvu jsi možná prohrál, ale válka neskončila. Aha. Jsem tady nějak uhlídá. Tam zase zapálit to kamenolom. Dobrý, dobrý, oni tady uhlídá. No ale tam je modrý, ti jdou zapálit kamenolom. Jo. Tak tamhle ten to schytal, a co krávu, pošle na ně krávu. Válečná kráva. A ještě jsou tam ty bodníci. Ty vado, ale ten ti nedává jako pohov. Posíláme zapalovače samý, jo. Počkej, kam jdou tyhle volové? Tak na procházku. Jo, já jsem poslal sem, aby tady bránil. My tamhle nepal ho, tak ho pálí. Tady postavím věž. Kameny. Postavíš. Ah, bože, jídlo hlavně, máme jídlo, 33 jednotek. Tam je jídla. Neseď tam jak cibule, hele, tamhle si postavili to? Žebříkáře. Sviňáci. Stan? Tam bude totiž nějaký ten, nějaká... Generál. Ne generál, tam bude nějaká oblehací stroj. Už? Ale zpomal se to zase. To asi ne, normálně hraje, ne. Počkej, mám tady spoustu těch z volů. Už jsem to skončil, tady barax, my nemáme nic, logicky nic, protože nic nestavím, jsem tady bránil celou dobu. Třebujeme, tady ošany,
Aby to neměl moc daleko do té armory, tak to dáme. Já jsem zase ponořil do hry, nedávám pacha na chat. Rada, stav trojnásobné hradby a budeš mít velkou šanci vyhrát a přežít. No to já vím, trojnásobný hradby, jo, pokud bych měl šutry a prachy na to a tak dále. Tu rychlý člověče. Češníci tady jako zahálej, ale tady držej tohle, dobrý. Jsem takový kochař, se to kochám. Kolik máme šutráků? 10, to je málo. Kde jsou ty krávy? Já jsem zapálil, ale oni jsou zapálený, jo. Takže tady ještě potřebuji rychle postavit krávy. Hele, tak nakonec prej ty osobnosti mají, ty nepřátelé. Jako, že oni mají průpovídky, oni mají spoustu průpovídek, že ale... Vlk rád dělá hrady, prase rád do plešatce, to nechápu. Had využívá žoldáky a hrozně rychle útočí. Plešatce jsou mejsmeni, víš? Aha. Tak a tak pro nich, proč prostě po nich tady nestřílej, ty vole? No, ty vole, to je... To bylo fakt brzo teda. Já bych je zničil, to trast. Co fakt, ty vole, no dobrý. Nevadí, postavíme. Už tady chci. No možná, ale ne v ohni. Tak. Tak. Tady jsi zapálený po prvě, co já mám dojem, že se ti spíš zapalují lejtka. To taky no. Vtipnej. To taky je dobrý. No. Tak taky máš, no, radši nic. Trojhradé hradby netřeba, říká Pojpopan 1. Stačí podél celých hradeb postavit vysoké úzké věže, na každou dát 5 kušiníků. Zabte ho. Zab ho. On zapálil kravičku. Dělám burkry, to je jasný. Zab ho! Ne, chravičku. Jo, já jsem se kam zase jenom. No, protože já je označil všechny, jo, to je chybový klik, jo. Jako pěkná hra, stará, trochu to ovládání tam pokulhává. Když dvojklikem vybereš všechny, tak oni prostě... To je upadl? Ty vole, jako, to je za žlutýho tady. To bude chtít tamhle prostě dělat nějakou věc zase. A zabrat jim tu farmu. Dá se tam jako okupovat ty jedno, nebo je musíš spálit? Musíš zničit a pak tam postavit vlastní. Tak, a je tam kráva cestuje. Tam střílej, no, po něm. Já to nemůžu vidět, to zase bude. Proč to nemůžeš vidět? To bude zase májový oheň. Kam se tyhle volové? Postav tam ještě nějaký schody, ať tam netrajdají jako Jožin. Třeba hlavně tady spadal tyhle. Počkej, já jsem říkal, že tady někde postavím tu věž další. Tam dole by se možná hodila. Tak preventivně to tady celý vykostě. Dobrý. 61, co nemám? Jídlo? Oni nedělají... Proč není... Jo, logicky, protože mi tady zase celý... tak vole. Jsem neosil. Jedna. Druhá. Je to pravda. Jabka. Já se žrali to, ale rychle, co? Třeba tady koupit jabka. Co žrát, mě neutekli z toho, to byla smrt. Tady já takhle koupím 10 tyhle. Tak, jabka, dobrý. Můžu tady dát osadit. Dránil se diví, že podaní jsou nespokojený. Přitom ty jim tam zajišťuješ jak dietu, tak i teplou. Hlavně musí začít pít už. To je nějaký krávy, aspoň dojedou nějaký krávy, tyjo, jedna kráva jede. Schoří všechny. Všechno tady, ty vole, to. No ale docela to tam jako dávej. No dobrý. A je možná tam pošli další, protože na ně taky jako střílej. Oni furt bych sem chodili tohle zapalovat, takže? Ne, ale pošli tam další k těmhle dolům. Nějaký můžišníky. Kup, ne? Které jsou důležitý. Já už já nemám moc peněz, já jako upřímně nechci moc jako peněz tady mrhat. Jak se tam vždycky dostanu dolů, to by mě zajímalo. Ale hlavně ty krávy musí vozit
vozit ty tyhle člověče, uděláme to tak, že jim asi dáme nějakou věc, bych to tak viděl. Exitu, se, že se nesměješ. A co mám, tyjo, já to je fičák, to nejde se smát. Hej, musíš se soustředit. Ty nejsem takhle věš. Černem, já... Co? No to víš dolů spíš, ne? A tady si to budou moc hlídat, že jo? Zají z vrchu už to uhlídají ty náběhy, navíc budou mít prostě větší, jakoby větší rozptyl. No ale nebudeš tam moc střílet tam ty farmy jablečný. A ty nepotřebuje střílet, každý vydělá nějaký peníze. Čekaj, já mám potřebuji dát tam to tyhle Pikman. Tak tohle už je zlý. Yes, leave him now! Break.cz, nechápu, proč si mi to na Twitchi s dobrou sestavou a 20 na 20 netem brutálně hryže, ale prostě Twitch. Ale on jako není vůbec špatný, jenom jako je náladovej, no. Já jsem třeba včera na tom Twitchi sledoval Pikminy a úplně bez problémů. To záleží na náladě. Kam jdem? Ty vole, to je co hoří. Produkce zachráněná. Tak to musíš zlikvidovat, ještě že to je do kopce, tak pojď pán buď. Ale krakené, jako ne. Já to neumím. Já ani nevím, jak se to hraje. A co? To prej hraju radši já. Chtěji vidět ukončený, pravda víš. Já ukončený. A kdybych hrál já, mi tam vlítnou. Ale já mám dojem, že nahoře se ti dělá armáda. Tady takhle. Ne, to je jenom ta ruda. Pak nic. Ne, dáme tam nějaký provokatér se sekrou. To je vulkatér. Ten se tam dostane jak? Taky otevřený dveře někde? No, když jiný útok, tak se ty dveře odevřou. Jo. Teď jsou odevřené. Teď potřebujeme samozřejmě načítat taky konečně nějakou tu produkci. Už máme teda co mlít, mají jídlo, 54, jak to drží, začnou mlít, tak by to měli OK. Jsem dal dost daleko ty kouky, jak se to upajeme. Tak, potřebujeme teda nějaký, počkej, pajky. Nejsme asi nejlíp, takže potřebujeme ty řemdichy a potřebujeme ty štíty. Teda štíty, které to prostě plníme, teda těch kráv, ještě nějaké. Koutní, aha, to je hezký. Zvednou daně, to je potěší. To bych teď momentálně nechtěl úplně udělat, jako člověče. Prodáme kus dřeva, v tuhle chvíli nepotřebujeme kolik. Sto, jo. Úplně nevím, jestli tohle mám dělat. Sto. Počkej, přemýšlím, protože jelikož... Pikemeni, crossbowmeni... No tak ten crossbowman chtěl toho. No to ne, já crossbowmen teďka dělat asi úplně nebudu, ale přemýšlím... Počkej, z jakého důvodu teď já nemůžu dělat macy? Nemáš zbraň? Ne, já asi nedělám železo, má zlatá Tereza. Počkej, to je tady. Já nevím, jestli tam někdo dojde. Hele, zelený, modrý. Kde? Tamhle. A jo, on tady procházejí tudy, zmrdíčci. Ještě ten, co tam zapaluje ty. No nic tady to nezapaluje, naštěstí ten jenom háže. Jeho syn zapaluje. Ježmarec, jo, píkujou. Píkujou, tak. Taky to mohli hodit. Máme jednou lučišníka, pojď pát. Tak, co se nám děje tady? Tady to zatím funguje, krávy vozej, dobrý. Krávy vozej, tady dáme ty, tady dáme to železo, můžu teď už teda dělat nebo nemůžu? Svokin, jestli může poradit, tak postav taverny na železo vydělávají nejvíce. Nevím, jestli je to jako fake troll nebo... Ne to ne, ale... To ale real idea. Já nechám, proč nemůžu stavět ty macy? Že nevidím, asi neprodukuješ... Macy. Nebo to tady nejde dělat? To je nějaký divný, ale nemůže ani pikeman nedělat. To je nějaký divný. Kdyby někdo věděl,
tak proč, ať tam napíše. Proč na této mapě nemůžu stavět mejsy? To je jako daný pravidlama té dané mapy? Nějaký zvláštní. Asi snad ne. Tím pádem jakoby já jediný jako těžké jednotky, které můžu dělat, tak jsou prostě tyhle ty halapartníci, nebo co to je, a knechtové. Jo? Ty se vyrábějí tam, kde se dělají meče. A to já vím, že se tam vyrábí. Já jenom jako, tady se jako sumarizu. Já samozřejmě, to je tady, že musíš mít meče a musíš mít to brnění, případně ty halapartny. Mm-hmm. A to potřebuje železo, který se mi vyrábí tady. Mm-hmm. Ale spíš mi jde o to, proč si nemůžu dělat ty mejsy. A zase kupovat tyhle ty jako za 80, to je celkem velká pruda. Jako. Domeček. Šupky. Takový diverzifikovaný. Tak, co to jídlo? Zvyšuje se to? Ano. Jednotky se konečně zvyšou. Počkej, proč studnu? Nevím, k čemu je studna dobrá? Čoče, nevím, co jako přináší. Možná, že jsou lidi víc happy? Těžký. Ne, to by si musel tam dát i májovou tu. Jo, tohle to, jo, máš pravdu, aby se kroutili. Ať se kroutějí. To teď asi úplně nepotřebuji. Zvýším daně a ať se kroutějí. To bych jim musel zvýšit tady porce jídla, to úplně nevím. Ne, to sežerou víc jídla. No ne, ale zase vím, můžu zvýšit daně, že? Rozumíš. Aby zůstali furt jako happy. Počkej, to je minus 4 a jsme... Minus 7, ne? Počkej, mám minus 4 a plus 4. Takže by to mělo být OK. Asi jo. Can you hear it? That's the death drawing near. Myslím, že jede k tobě fialový. Jo, tak jestli tohle to má jako death, tak je to jsem OK. Tak. On nepojede ze zdola, he? Ze zdola jede žlutej a jede tam armáda. Jo, to je trošku tady. Počkej, to ještě i uči. Jo. To je... Hoříme. Má panenko. Lidi jdou hasit. Ovce jdou bečet. Poslouchej svého pána. A asi to přesunu všechno sem. Asi mi tady už to bude zjadraný. Asi jo. Střílem to vši. Tak se ptá, jestli je ve hře nějaká minimapa. Ta malá mapa, co vidíš dole, to je tohle. Tak to je minimapa. To je opravdu mini. To je opravdu mini. Kolik máme peněz? 140, to my z toho peněz nemáme zrovna. Mé lidi jsou šťastní. Já to mám díru do toho hradu, pak to, yeah. tak tím pádem je to asi vyřešit. Oni to jako ubrání, ale já jsem se jako nestihl vůbec rozvinout, člověče. Tohle už asi vzala voda. No kež by to vzala voda, myslím, že to vzala spíš. To uzal čert, tyjo, ale teda prostě furt jako dobrý, jo, tak můžu tady začít dělat jako ty knechty, ale je to asi úplně k ničemu, protože jako prostě, no zase nemám wood, nebo co nemám. Šašek se moc teda nečiní, tam dělá nějaký kotrmelce, ale že by lidi z toho byli nějaký vidný. Kolik mám zlata? V tuhle chvíli můžem postavit. A message from the snake. You severely try my patience. Will remove you yet. Ty mě si samozřejmě dělají tady, že jo, neuvědomuji, že je to vlastně jedna budova, která je označená jako na meče. Já jsem počekal, že budu mít tu ikonku dělání, prostě toho dobrý, moje chyba. Nemáš tam nějakýho inženýra? Hele? Já to trošku zhořilo zase něco, ale? Ne, štěstí ne. Štěstí ne. Popíchali ho. Tak já si udělám ty macemany, tak snad už to bude nějak jako OK. Tak tady děláme tu hradbu. Nějaký obrany, no. Tady děláme, no já nevím, tady děláme tu hradbu konečně. Takže to je, jdeme tomu. A jak se tam dostane pak ta kráva? Ne, tady dám bránu, že? Jo. Pojedu prostě tudy. Tak tady jen dáme prostě bránu. Asi tímhle směrem. To je dost divný, vej. Tímhle směrem, tak tady bude brána. To máš, ne? Neboj. Tím ti vede ten? Já to vím, já to smažu, tak už to nebude potřeba. Já jsem ti chtěl. Až budou mít bránu a budou mít ten. Tak bys mohla ještě nějakou tenkou věž, tam tu hlídací. Lookout. Asi to není úplně nejkrásnější hra, který jste kdy viděli. A to mi z tohle chvíli trochu nevadí. Kdo ví, kolik hranů viděli? Tak. A to tady nebude tam. Tak. To je. Přední, zdvojím to trošku. K čemu jsou ty dvojitý a tak? No tak jenom, že když se tím začnou prokopávat, když ti přijdou tak blízko, no, že... Tak by prostě tím to trvalo díl. Aha. Tak, to ještě uzavřu, doufám někde. Tenhle chlapík bude to pěkně překvapený. Počkej, tady máme nějakou, já jsem říkal, že to vlastně dám tady. Tak protáhneme. Chlapík bude překvapený, ale tady je to OK, dobrý.
Tak jo. Tak ty máš jako obrněno. Hele, tamhle ti jdou. Kde? No tady. Tady. Jo, no, tady zase to nikdo nehlídá, já vím, protože mám všechny ty učištníky tady. Já jsem tady zatím mám malou učištník. Ale stojí tam, pošli tam ty pikeminy, ať něco dělají a ne, nenechají ale se. Ale oni stejně přijdou tudy, rozumíš? No, ale oni tě tam jako obombardujou tam kamenem. Víš, já tohle bych, jako neměl nervy na tohle. Jsem rád, myslím si ty, že mi funguje doprava, když ještě funguje a ty tady na mě by ještě útočili. Váleční strategie. To někdo po mně hází šutrama. Jak se to má člověk počinout? A to úplně bych mohl udělat spíš jako vevnitř. Ale. Tak. Tak. Máš tam nějaký ty? Zápalný koše? Jo, to můžu. Zápalný kotle na dehet jsou teda k ničemu proti počítačům. Tak. Tam samozřejmě můžeš počkej, tam myslím tady se to někde dělalo, nebo tady v těch věžích? Lol, chodím na vás, smůlu. Tady jakoby můžou střílet jako zápalný ty, no, tak to ale je to k ničemu. Tak to, tam ti budou hořet. No ale to je víceméně k ničemu. Tohle použiješ třeba, když si pak tam dáš ty pasti, ty hořící no, jakoby hořící jámy. Aha. Tak pak je dobrý mít prostě samozřejmě nějakou věž, která střílí. A zapálí je. Třeba. Která střílí a zapálí je. Tak hele, prvního my jsme mohli vyrobit, super, awesome. Tak teď já tady musím udělat tu mléčnou farmu, ale ještě abychom měli víc těch... Mlíka. Víc, ne, mlíka ne, ale víc těch krav, který můžeš zabít a který ze kterých vyděláš kůži a uděláš z nich jakoby to kožený brnění. Tak teď už se k tomu mechanismu funguje. Yes, it's time to die, říká žluťák. Chceš žluťák přijít tudy, tak musím začít obsazovat jednotlivý... Pojď mi hop. Tak tam by se o to mělo postavit tyhle. Tak a já potřebuji aspoň část, až tady skončí ten útok úplně. Celá část tak se Až budu mít ty lučišníky tady, tak to jsem byl dobrý. Roláš s tebou souhlasí, že ostatní strongholdy už nejsou. Co tenhle? Dík. Máš tam někde nějaký schody? Nahoru? Jo, já jsem je tady smazal zase a můžu tady dát, aby tam kluci mohli vyběhnout. Ještě kráva. To taky bere nejdražší cestu. Tak, kočišníci. Tohle jsme měl zvládnout, OK. Jo, hele, máš si koupit medvěda, já si pamatuju medvěda. Kup si medvěda, koupím tam medvěda. Proč? Medvěd super, ne? A to je... To je happy. Já vím. Kytka, medvěd. Medvěd. No, tančící medvěd. Máme medvěda! Až se vymkne kontrole a bude chodit po hradu, tak... S lukem. Tak. Dobrý. Teď já jim ještě nastavím, aby byly agresivní uši. Teď ti taky musí být všichni agresivní, ty už jsou agresivní. Jsi nějakej felčar, není tam? Felčar, já myslím, tam že to snad léčí, jenom jestli je léčí, tak nějaká... Zničili ti tamhle. No, vidím, no, on tam to bude chráněný. Tak. To je za chvíli. Dejme. Tady můžu střílet přes ty. Počkej, tady je jeden ten náš jediný maceman, kde pak stojí ten tady. Ne, to není počkej. Blacksmith. No iron malone. Počkej, kde je? To je ten maceman? To je slepej nebo blbej? Ten blbej. No slepej. Já jsem ho nekoupil? No. Yes, boss. We are a maceman. Yes, boss. To už jsem, tady hlídal. Tam postavíme tu železnou věc. Wood needed. Aha, to se zase nemám. Wood needed. Tudy nám zabili toho kudaře. Ale jo, to musím postavit nový. Prej nejhorší je wolf. Třetí. Co staví ty hrady? No, mě tenhle snake přijde, jak je blbej. Kam tyhle střílej? Jo, tady pojďte. Můžeš otočit kameru? Jo, dá se to. Aha. Ale pak já vždycky mám problém, když už nějakou dobu hraju s nějakým pohledem, tak pak se začínám ztrácet ve svém vlastním hradě. Jako. Tak a samozřejmě můžu ještě jakoby oddálit ten pohled, přiblížit. Oddálit, přiblížit. Sexy. Tak nevím, ale zase ty jednotky, jak jsou malý, tak je prostě lepší ten přiblížení. Tak tady doufám. Co děláš? Já vidím, my jsme asi. No, já jsem se tam poslal. Aha. Aby tady bránili asi ty bootcutry, nebo já nevím. Přesně. Dělejte. Tak, co můžu postavit?
Zatím nic, nemám ani jedno, ani druhý. Potřebuje, vždycky si dojít pro tu kávu, je to prostě daleko, no. Co potřebujeme na crossbowmeny, ty vyle úplně totální. Na crossbowmeny potřebuje změnit, změnit výrobu luku na kuše a mít tohleto brnění, to kožený brnění. Z krabičky. Tak, tady se nám chystá auto. Odkud chodí, tady to brání. Ne, to střelil krabičku. Ten plantážník. Ne, prostě to strašně rychle to zapálej. Prostě to je vždycky na dva plameny a už je to... Už je to... Nech kravečkou. Pada. Co je, tam se jako nepatlaj s tím. Agresiv, doufám, že mi nebudu dát tady po mapě, vědci. Kde je medvěd? Medvěd asi nevím. Utek. Utek sežral krávu. To nám to zase někdo poradil, tady medvěda. Zase to hoří, aspoň to nejzničili tu. Leaven now. Co nějak rozšířit hradby tam dolů? Dolů? Abychom tam měli ty ochráněný tohle? Lidi, no. Nebylo by to úplně matý. Jako tudy víc někde hradby? Ne, tak jako mohla by víc takhle nějak. No to by nemohla, protože prostě to tady nejde přes tohle přejet. Víš, no tak může jako sama od těch skal. Já myslím, jako, že tam jako bude takhle stát sama osobně nějaká hradba. No takhle by mohla být hradba, takhle by mohla být věž, takhle hradba pokračuje prostě až k vodě. Může, no, tím mám moc šutu, ale řeším spíš tu obranu tady. To může dobrat, myslí na to. Myslím na to, tak další čtyři borcí. Instructions. Na bránu. Jaký je rozdíl mezi těma dle čtverčkovýma věžma a těma vysokýma? Akorát střejíš dál nějak? Tyhle ty? Ne, že tam může mít víc věcí a přitom tam můžeš dávat nějaký balisty na to nebo tak. Ale taky jsou nesrovnatelně dražší, že samozřejmě. Ještě bychom tady tím pádem mohli postavit. Ty se neumí trafit do jednoho plantážníka. Postavit jednu, koukáme 60. Tam postavíme jednu a druhou. Tam si myslím vyjde 5 nebo 4. Pět jich tu vejde. Stříle. Tak ještě můžu postavit domů. Yes. We are on our way. Kajc chce kolotoč nějakých dětí, ale kolotoč ne, prostě máme medvěda. Jsem mohl dělat něco. Jak s tou stužkou něco dělat? Majka, ne? ani ti to nedovolí. Co to jídlo? Aha, pozor, my jsme zase bez jídla. Tak sníž jídelný příděl. To zase musí snížit daně. Nemusíš, budu na chvíli naštvaný. Což ostatně můžu. Ty vole, máš tady 1200? Měl jsem 50 jenom půl, víš. Mám 1200. 50 čeho? 50 popularita. Mhm. Popularita. No, dobře, víc toho medvěda, tak, no. Tak teoreticky bychom mohli tady nějaký, že to jsou fakt drahý, to jako je... Zračně, že ty lidi nechtějí to... No, ty to spíš, medvěd, ne, ale... To spíš tady nakoupím brnění a věci. Mhm. Že tady 290, to je drahý. Drahý. Proč, jo, my zase nevyrábíme, protože nemáme to železo, no tak bych mohl spíš nakoupit železo surový, ať aspoň. Dobře. Ať aspoň začnu vyrábět, než se vyrobí, jo, než se tady z toho vysmaží. No. Tak. No, taky možná chtěl nějakou běž. No zatím tady snad tyhle sty budou muset ubránit, tady tyhle sty naše krásný místečka na dělání dřeva. Tak, co ta mouka? Mouka je jí málo. Chlebáci, koupím mouku, ať můžu udělat mouku, my nemáme totiž žádný jídlo. Ogi se na YouTube ptal, jestli jsem hrál Age of Empires, tak to jsem hrál. To mě ještě bavilo. Ale tohle je moc. A tohle nemám nervy. Proč tady nemůžu postavit tohle? Co jsem hrál za poslední válečnou strategii? Tady stává. Se civku. Ty vole, proč? Nevím. Aspoň se jí ráno, když už nic. Jde ještě nějaký. Nevím, co postavit, to už je dost daleko. No asi civku, no. Civku? Namelte toho šip, ať mi dělá jídlo. Jsem tady, nějakým způsobem doufám. 49, jeste. Proč nežere? No zase máš tady milion jídla. Skoupil jídlo, nebo? Já jsem musel koupit jídlo, protože mi to padalo, že jo. Zase. Tak, mejsmeni, no hurá. Už se nám vyrábí mejsmeni. Není. Já nemám money. Love. Já nemám love, protože já nemám žádný daně. Taxes. Budeme jim zvlášť, když se to nemohu. Když dám
full Russians, tak, tak je to zlý. Polovičně v pohodě. Uvidíme, uvidíme ještě, jak to bude. Tři typy jídla, z toho jsou lidi úplně na bitvě. Uvidíme, jak to spadne nebo nespadne. Myslím, že to spíš stoupá. 51. Dobrý. Yes, boss. My jsme mě to hlídali, že jo, ještě, že jo. Má to fakt pomalu, tyhle, nemám žrádlo, blbci. A jak je to možný, oni prostě nestačí? Nestačí to to? 50, no, já ty tak se musím snížit, ale nevím, když se přidělí jídlo. No ten se mračí. On dostane víc jídla a mračí se. Co to je za lidi? Ach je vpletl do kola. Ukázal jim začet toho krutovládce. Začet toho krutovládce, nemůžu se postavit. Ráň tam jeho kápě. Já můžu. Jo! Super, tak aspoň ty víc. No jo, tak jo, tak... Co je levnější, koupit chleba. Už hotovej, no jo, ale stojí moc. Tak jídla máš dost, ne? No moc ne, že jo, podívej, 90 a strašně... To je dost, ne? Strašně to jede dolů. 8 měsíců supply. Nějaký lidi a pak... Aha, takže my jsme ani to nepřežili. Mhm. Okej. Okay. Nevadí. Chce to na ně vtrhnout a zničit. Tak co, spíš učišníky nebo mejsmeny? Otázka. Yes, boss. We await orders. Needed, sire. Jdeme se vbudovat tu armádu, že? Archers, ready! Leaving now! Nějak odpočítávaj. Co bychom se chýlili k hodině? Ty lučišníci, člověče. Už se chýlíme k hodině, jo? No nevím, já nemám u sebe hodinky. Ty bláho, tak mám dál ještě něco jiného. Ale já se kouknu, co máme. Tak jako za 3 minuty máme 5. No, tak prostě to je hra na velký lokta. Na velký lokta, tady všichni machrujou, jak jako za 5 minut to dali. Ale jo, tak já držím tomu, že jako asi by to šlo i za těch 5 minut. Tak je otázka, jak to chceme hrát. Tak musím budu obranou. Jdem na tebe střílet šípy. Oni to chtějí asi ukončit. Útok, ty vole, útok. Že oni jako tam to. My tady povolali, tady to dosti zrovna bychom převelet. Nahekovali se do hry. Převelet. Ježiš, že oni se dostanou dovnitř, ne. Zjistili, že to nejde, jak se otáčej. Padnou, za vlast. A jsem teda mezi těma skálama, ty vole, to teda. Mám se dobře, že jich trafuje teda. Takhle se talking. Padá jak švestky. Teda zapálili tam farmu a kamenolom. Doufám, že tam farmu na kamení. To už mi teď v tuhle chvíli jedna. Doufám, že to nebyl nějak úplně jako obejít, protože jsem tam jako odvelil. No jo, jdu na to. Odvelil jsem to tady. No jo, ale jdou. No jo, no, jdou. Tak to tam za to. Kde? Dej tam tu. S hradbou. Kde myslíš? Tady takhle ti jdou. No tak ať jdou, tady to, no ale takhle ti vejdou dovnitř. No a tady potkají ty mejsmeni, já tam pošlu. Tak tady už je zase hotovo, to oni musí doběhnout, tohle oni zrušej. Asi to do king. Co kdyby král vyšel do boje, postavil se strachu čelem? Může, no ale vlastně... Ale já myslím, že to myslím v jedničce ováčlo. Jo, ne, to je ovo, ne. A on nechce se jít. Těž vůbec teda. Krále neovládneš. Co tam tam je to vyřešení? Mám jsi poslal zpátky tady? Ježišmarja. Tyhle chvíle. To oni na mě tady chtějí jako to. Tak já je můžu odevřít a pustit do hradu. Se nám blíží hodina. Otázka je jestli... Na čaj a sušenky. Na čaj a sušenky. No já myslím, že teď by to pokračovalo tak, že já se tady budu prostě bránit a postupně možná vyrábět armádu nějakou. Jestli se z toho zmátořím nebo nezmátořím. Jak dlouho ještě budeme hrát? No to já nevím, no. Jestli mám hrát dál. Co ten dělaj? To je katapult. Já to víš, že král nemůžu ovládat, já jdu skvělám do boje. A message from the snake.
You severely try my patience. Máte dost pomalej, tak krávě. No tak, obranu máš dobrou. No, zatím moc ne. A ne, no, to je přesně to zrovna. Nesnáším tohle, ty jo. Vy pojďte zpátky, vy pojďte sem nejlépe. A vy pojďte taky sem. Prošádá. To je prostě tak, když jako dvojklikem označíš všechny jednotky a nemáš žádný grupy, což tady u těch... Hlu. No tam něco hoří. A král se šine do boje. Královským tempem. No, jde. Kábo, je to král, je to král. Třikrát větší než všechno ostatní. Takový tank má vlastní. Je, v čem oni bydlí? Kompaktní hradičky, obehnaný nějakou šílenou vodní propastí, nebo co tam je. No jo, tak ještě můžeme zapnout nějakou jinou hru. Nebo nějaký ten skrimiš nastavený. Máme hodně kamene, prej. Chce to nějaký cimbuří na hradbách. Můžeme udělat cimbuří, ale... Uděláme tolik cimbuří. Jako čemu je cimbuří, jako? No, že asi mají bonusy k obraně, bych řekl. Když je to máš skovaný, no, tak tady zase to nejde kvůli, se nemáme kvůli těm šutrům kamenu máme dost. No ale tak to je jako, jo, vidíš takhle. Moc pěkný. No, že prostě to můžou stát i na té hradbě a jakoby teoreticky jsou chráněni. Defense bonus. Fucking. Krtek krtá, jestli Team Fortress bude s fanouškama, bude. Jasně. Ještě na hradice z novinky. My jsme se snažili to jako udělat nějaký vlastní server, nějak se nám to nepovedlo. Prostě bude, někam půjdeme na nějaký český server a tam si to dáme. Určitě jo. Svokin, jak zjistí kalendář do Google, hele. A jdi na hry.cz, tam máme vpravo políčko, takový vyhledávací. To napiš kalendář. A ono to vyhledá... Ježek se ní bude. Už to nepřežije. A dikobraz. A tam napíšeš kalendář, to ti najde novinku, ve který se všechno dozvíš. Jsem takhle zjistil, že mu ty šípy strašně pomalu ubírají to zdraví. Takže prostě jde tam vtrhnout a všechno to vykosí sám. No, čas, už má to v půlce téměř. Teď ho to dost zbrzdí. A no, už je vežlý to. To už nebude dlouho trvat. Ale on jako sám je dost tuhej, jako. A na druhou stranu takový ty swordsmeni, ty arabský, jich jako nemusíš mít moc na to, aby ho zabili. Mm-hmm. Prostě aby zastaví na místě, už je asi tu hoš. Teď jako kdyby to režíroval Ridley Scott, tak tam to je jako hodně dojemná písnička. Ono to ani nemusí být ve zpomaleným jako záběru, protože je to pomalý, on jako pomalu se hýbe. Prostě, jo. Benny Hill do toho hraje. A je to. Zemřel. Oranžový získal 500 zlata. Lost again. LOL. Tak vidí, jak třeba jsem se teda nebyl schop, nebo jako bránil bych se asi dlouho, by mě jako neto. Bránil bych se dlouho, postupně bych asi udělal armádu, jo. A pak asi bych na ně vyrazil nějakou dobu, ale tři hadi je hodně, no. Pak je otázka. A to kašlej, tady nebudem stavět. To asi nebudem. Kaš nějaký ten... Nějaký vlastní? No. Takže bych bral nějakou mapičku pro, dejme tomu, malou nějakou. Ale dávám ti na to půl hodiny maximálně. Půl hodiny, jo, jenom. Až pak se musím připravit. Ty se musíš nějak připravit. No jasně, já se musím rozcvičit na nějakých noobech, pak abych jsem jako měl dobrou náladu a pak mě tady všichni tyhle machři z chatu dají děsně. Chápu. Počkej, já přemýšlím nějakou mapu, kde bychom mohli být. Jinými slovy, v 6 začínáme. No, kolem 6. 6. No, tak snažíme se v 6, ale... Přemýšlím, jaká mapa, ta vysta, to je hardcore jako prase, teda, ale jako... No escape. Protože uprostřed jenom jakoby je ten... Tam je fun place. Počkej, přemýšlím...
To je jako pro 8 lidí. Přemýšlím, já vím, já tady koukám jenom nějakou jako dobrou mapu. Antioch. Antioch? Nehráli jsme to teď? Málem. Tak můžeme zkusit Antioch. Já se dám asi... Má to něco, na tom se to má šutry, ty jsou jenom nahoře. To je možná. Tomáš jen říká, jdeme na nějaký heklej server. Ne, ne, my budeme pěkně na správným nějakým VAC serveru, ať dostaneme všichni achievementy. A Port Alliance, no to bych taky asi nedal. Já koukám tady nějakou jako dobrou mapu, která by byla tak pro... No ale tady máš pro 6 lidí? A tak to můžeš tam dát jenom 3 třeba. Jo. Jo, tak taky dobrý tohle, no. Hideout. Jeden schovaný. Nahoře. Je realistický. Tohle je dobrý, tak si dám tady Last Man Stand. S tím, že tam přihodíme další oponenty. Mám tamhle holku s knírem. Myslíš tuhle? A ne, jsem holku s knírem. Myslíš, kde je holka? Tady to? No, vlastně. Král Filip. Král Filip. Dáme tam prasáka a dáme tam kazasla asi. Tak, tady dáme takhle trochu... Počkej, uděláme to jinak. Uděláme tyhle ty dva budou spojenci a my dva budeme spojenci, který bude tady. Takže to je dobrý. Filip a Zdeněk. Takhle. Tak. Dáme si normál hru asi pravděpodobně. Normál. Crusader. Crusader. Tak, to je Masters. Jo, já jsem tady byl opět. No, ale to víceméně ten začátek je jako vždycky jako stejný, no, že prostě. Tentokrát máš víc kolem sebe zeleně. Tak, teďka mám víc zeleně. Začneme dělat usípku, kde jsou ty jídla. Nahoru za ním bránit, tak. Takže teď potřebujeme ty obleční farmy, hopsinky, aby to neměli moc daleko. Jeden, v té v paranoji byly hopsinky. Dva, tři, máme wheat farmu. Jeden, dva, ty ohelské bůhky, máme knedíky. Se zárodky. Ty máš jako do začátku prostě, jo, do té hry, že prostě máš ty jednotky k dispozici. Tak, uděláme další ještě stockpily. Fernet stockpile. Já jsem si to tak jako netrápěj. Hnedka vedle toho uděláme ten mlýn, tak aby to nemělo vůbec daleko. A opět tady dáme někde dál. Dokážu, vidím tady takový jako herní styl, to už máš zažitej. Wood needed. Jo, to jsem ale dobrý debil. To jsi zapomněl. Já jsem úplně zapomněl postavit prostě zase ten market, já tak obvykle dělám, nebo zapomínám. Do prdele, a ten na to potřebuju to dřevo a to logicky nemůžu postavit. Takže fail. No, to v podstatě jo. Akorát já prostě nevím, jak se z tohohle jako, když už... Co třeba zbourat něco, dostaneš za to dřevo. Koukám, já jsem nějaký jistý. Kdybych bourou tady tohle. Počkej, já potřebuju... kde to kurně zase je? Jsem slepej. Tady. Jo. Tak. Čestí. Koukujeme dřevo. A message from King Philip. Kapta. Yeah, Chat, ty jsi jako kámoš s tím Filipem, jo? No. Nesmím bejt? No ne, ale to jako... Ne, že nesmíš, ale zrovna je to ten nejhorší spojenec. Proč? Že to je Francouz. No a. Francouzové z války prohrávají tradičně. Mm. Ahoj, my nahráváme. Asi ne, úplně. Za chvilku. Tak a... Doufám, teď už by to jakoby, mohlo být zaručený to žrádlo, že jo? Mm-hmm. Tak, odkud ke mně můžou chodit? Tady je jeden brod, tady je druhý brod, tady je třetí brod. Havlíčkův, nad Havlíčkovým brodem, tak. Takže potřebujeme udělat tady, asi to nebudeme úplně uzavírat, takým způsobem není nutno by bylo příliš dělat asi hradby úplně. No, stejně ti tady pojedou ze tří stran, tak kaši na hradbě dělají ten věže, ne? Tady potřebuji vidět, no tak to bude stačit, máš pravdu, ale my zase těch šutů nemáme tady. Nemáš lidi, takže... postav domy. Já nemám domy, já nemám lidi. Postav mě trošku někam dál, mimo, někdy někam sem, aby jsme úplně nezakrývali. Či tolik nehoří. Nezakrývali jsme ten prostor. Jo, teď oni už na tom se dělá. Tak, já zatím budu nějaký koupím, protože je peněz dost. Postavíme si, co jsem to chtěl udělat.
Chtěl koupit to dřevo asi. Tak, no tohle potřebuji 20, to je tady. A jednu oxu, aha, tohle by spočítal o jednu. Tak, a jednu oxu, dvě. Jeden. Wood needed. A, zbuchy. Jeden bůl prostě. Tak, tady už se pečou bochníky. V pořádku. Tak, teďka tady vyčleníme. Pár lučištníků dáme sem. Kdy, když nemáš dřevo, tak ta kadibutka na dřevo je zdarma. Když nemáš dřevo. Je takhle, aha. To jsem nikdy nevěděl. Říká Erik. Erik to asi zná. Tak. Jabka, dobrý. Lidi, děsně happy. Lidi, děsně happy, že jo. Jasný. To nevím, proč jsem předtím tak stekali. Co je to za poslední? To jsou ty chmel. Chmel. Hopsinky, to jsou skutečně hopsinky. Z toho tam lidi hopsají. To je z toho lidi hopsají, přesně tak. Tak, už tady něco se tady děje, protože si myslím, že vždycky byly ty animace, ty jsou krásný. Sice se opakujou, ale myslím, že vždycky byly animace. Máme učištníky, tady máme učištníky, to je vždycky nějaký nějak. Kde se dělá železo, máte tady. Takže tam ještě pošlem, pokud máme dřevo, jakože... Nemáme. Nebudu stavět medvěda. Stavit medvěda. Už mě jsou první jako vysekaný dřevo, ale já stejně ještě koupím. Tak uděláme tady. Jedna. Wood needed. Wood needed. Wood needed. Tak počkej, oni... Bear needed. Ne, počkej, oni už to nesou. Za chviličku, tak už můžu. Tak, teď kde jsou... Kolik stojí takový medvěd? Medvěd, člověče, nestojí moc. Tak. Mám udělat medvěda zase? Dělej medvěda. Počkej, ten je... Myslím, že to je... Tady. Lidi chtějí medvědy. No? 20 zlatáčků. Někam klidem, ať tančí. Aha. Ne, tak ať netančí, ne. No, tam je medvědí místo. Já se nechce dát, no. Ale jo. Dobře, jo. Takže to se dělá, kamení se dělá, ještě máme jedno kamení. Mezi tím na chatu se probírá francouzská strategie. Francouzka. Války, no jasně. Jakože vzdát se? No. Ne, vzdát se a pak postavit vykřičený domy. 130. Jo, dobrý. Full rations plus jedna. Dvě druhý jídla. Takže nám ten medvěd sežrali děti? No žádný děti nejsou. Zvada, že by už se sežral. Ale... Medvěd nežere děti, medvěd tančí. Akorát tady prostě mluví, že ty brody to fakt zpomalujou strašně. No ale hele jo, teď jsem přesně už v té fázi, kdybych měl mít tak jako 8 těch bakery, protože koukej, kolik tady už mám pytlů smouky, mm-hmm. Jo, kolik, a to mám jenom dvě farmy, které jako produkují. Není třeba tam voda pro ty pytly, pro ten chleba. Jaká voda? No nějakou vodu potřebuju, ne, na mouku, dělat těsto. Ale tak jako, jenom mouku. S tím se jako počítá, okay. že to jako máj. Ale nevím, jak hluboká. Ale úplně nevím, tam to máš. Tady musím... Ne, můžu to tam dát vedle toho. Tam jsi tam. Tak, další prostě udělám. No ten of workers. Tak ten medvěd asi ty děti fakt snědl, nebo já nevím. Já nikoho nesním. Já zase nám dřevo, ježišmarja. Takže tady je problém za dřevem, ty lapy asi, očividně. Your granary is full, my lord. Tak, začneme dělat velkým tady chlebáky. Tak, pak se můžeme konečně naměřit tady na ty... Ví někdo z chatu, proč tam toho medvěda nemáme? No proč tam to mě nebo není? Není, já si pamatuju, že jako medvěd tam nějak psal okolo. Vždycky jsem, ale on sám myslím, jakoby objeví a pak prostě... Na chvíli, jo. No. Minule jsem ho neviděl. Tak, co to dřevo, už to nosí, dobrý. Teď nějaký ty šutry tam už máme, takže tady postavíme nějaký ty věžičky. Protože prý tam nemáme dost lidí. Možná se spawnuje jenom jako... 42 ze 42. Hodně lidí. A tím jsou tady, jich je tady dost k dispozici, doufejme. Tak uděláme tady věž, uděláme tady nějaký schodáky, když teda jsme řekli, že nebudeme stavět zdi. To je moc daleko, nebo prostě nebudeme stavět, aha, potřebuji zjet jednu. Tak. We await orders. Proč tam nebyl vyběhnout? Nepolezeš. Nezakrníš. Nesesmilníš. Teď tím tady postavím tu věž znovu, tady ještě jednu. Jo.
tuhle a dáme jí... No, a už lezou. No, z mrdíčci. Aha, tak měla Čoč! Yes. Leaving now. Tak. Že oni půjdou nahoru? Já vodím na Filipa. A je Filip je úplně takový. Strašně vypadá Filip. Filip už postavil to. Tady je dobře vidět, jak jakoby on prostě, jak je to naučený, že jo, prostě jak to dělá, že tady má prostě připravenou tu díru, že jo, aby měl přesně danou tu věž na té straně a jakoby staví pořád stejný hrady, furt dokola to stejný, jakoby, jo. Takže Filip mě tam zatím obstará. Tak, lučišníci hýr, tady ještě vezmeme pár těch kuků, aby jsme tady nahoru. Ne, zatím jako na tebe moc nalezou. No, tak... Oni se bojí. Tak ono je čas se rozvinout. Vidí tady tvoji chlebovou základnu. Chlebová základna. Grenery. To je 27 měsíců jídla. To chce... Zvýšit daně. Přesně. A proč? To to nelíbí, ale furt se směje. Už to nemají kam dávat, nebo já počkej, to je to, ale ne. Už nemají co jíst. Chci otočit, abych chytil do té sípky. Ne, má ještě prázdnou jednu celou. 14 minut. Ještě mám, nebo už? Mm-hmm. Jo, dobrý. You are the greatest lord. Jo, to je ten, no jasně. To je můj woodcutter, já jsem si nevědomil, že tam. Co se tady? Oni pořád lezou přes tebe. Ať lezou. Štrubci. To stolik nevadí. No to zase tolik nevadí. Vaše šípy se odrážejí od mé zrcadlo. Blbý je, že asi velice záhy přestanou mít dřevo. Jakoby přísun vlastně dřeva. Tohle vykácí a není dřevo. Kdo to zasadí? No nikdo to. Ještě tady mají vlastně útka, teda tam bych to teoreticky mohl i uhlídat. Co tam nikdo nesází dřevo? No tak asi je to takový zrovna exponovaný místo, kde to jako hodně střílí, no. Jako nevyroste, nevím. Jestli to vůbec chceme dělat. Tak, takže už jsme se konečně teda zaměřili na produkci. No. Co chceme produkovat? Jessica Fletcherovou. Crossbowmeny, asi že jo, chceme produkovat. Takže tady začneme, počkej, nevím. Krávu. Aimoji, třeba Barax Aimoji. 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 Aimoji si dáme někam, ty vole, to je tady malý ten prostor úplně. No. Armory. Mhm. Medvedovi. A... Máš mít válečního medvěda. A Barax. Jako v dotě. A Barax. A teď tady potřebujeme postavit. Tady třeba budu to mít blízko. Jessica. Jeden, teď potřebuju druhý, teď potřebuju... No, když bych udělal tohle, už potřebuju tohle. No, můžeme udělat obojí. Nebuď troškař. Tak. Teď ještě začnou vyrábět, doufejme něco. Teď chceme, aby tady se vyráběli crossbow, tady se vyrábí ten. Kalašníkov se ptá, jestli ty Team Fortress budeme hrát na nějakým regulárním serveru, jo. Já myslím jako standardní nějaký, prostě Instasport je nemoc neba a tak. George. Tam. Tím připravu jenom, aby... Pod tím šátky pod nohy. Tam se z nich zamotají, padnou. A ty kamáky přijde. Padnou do vody autopíce. The best. Oni prostě nebudou agresiv. Tam se tady postaví. No, to tady se mi nepravil. No. Tak. Dobrý, tak vyrábíme něco. Já vidíš, tyhle ty animace, jak jsou hezký. Dívej, tady dále. Bum. Buch. Určitě k tomu lidi slyší zvuky. My ne. To buch si musíme tady udělat vlastní. My jsme, no, tady tenhle ten... Jak jsem říkal? Koželuch? Koželuch. Koželuch, ne? Že koželužně. Je tam v koželužně. Přesně. Tak, že bychom teda spojili tou zdí tady aspoň jednou. Takhle. To vypadá trochu jako hrát. Ať to vypadá trochu jako hrát. Když tam zase nepřidám cimbuří. Jo, přidám. Máme vůbec na to kameny? Mám kamenů, člověče. Máme dokonce nezumím dovolit takhle dvojitý udělat, člověče. Ty prděl, vrchol luxusu. Tak. A dokonce i cimbuří uděláme, jo?
jestli nám tady dovolí mapa udělat cimboří. Děkujem, mapo. Tak už to zatím nám takhle jako hrát, ne? Z jednoho pohledu. Z jednoho pohledu, tak. Dáme takhle jednu. No to tam. Druhou. Třetí. Já mám takový totiž dojem, že oni z toho fakticky vystřelili víc. Jako dál, tak. Já jenom nechci oslabovat tohle, ale... Nepalezu nikdo nahoru? Tady uděláme věž taky, ne? Já na tý minimopě prd vidím, ale myslím, že dole zase lozí nějaká modrá armáda. Ty potřebuji stone nude, trávu, dovez to tam. Počkat, ten stone dole je tvůj? Kde? Tohle? To není? Ne, tak to je tak... To je modrý? Tak zničit? No, že tady se brodit jenom kvůli tomu... Zničit škorpiona! Se kvůli tomu brodit, to je zbytečný. Zničit krpka. To je si myslím celkem zbytečný. Co chci? Tohle chci. A chci tohle. Engineer's build. My lord. Tak už máme 4-4 a nemáme... Počkej, co nemám? Nemáme kože luhu. Jo, aha, já nemám kože luhu. Neluhá kože. Luhej ty kože. No čekám. No, no cows, ty nemáš krávy. Aha, logicky ano, když nemám dairy farmu, tak nemám krávy. Nemáme ani toho medvěda, co to je za hrad? Tak, potřebujeme tady postavit dál ty naše luhy. Co ještě potřebuji vyrobit? Luky a šípy se dělají. Potřebujeme víc lučišníků ještě. Já mám víc lučišníků. Já mám víc lučišníků. A ještě tohle už tady máme. Jo, to je armor. Ale ještě postavím si... Co ten dělá zase luky? Klid, klid. Víte správně, ten má dělat luky a tenhle ten má dělat crossbowy. A, okay. Kuše. Crossbowy. Crossbowy. A jako do nějakých tanků byl crossbow nepřekonatelný. Prostě tě propáralo v brnění a nic nekouklo. Tak co ty šutry? Už tam mám šutry nějaký k dispozici, 60 šutrů. Tak jim tady postavíme nějakou... Geek Fighter, viděl jsi medvěda? Jsem viděl medvěda? No jsem čas od času objeví, no. Jako jak můžeme mít víc happiness než 100? Prostě nejde. To nejde víc, myslím, ne? Nejde víc, prostě medvěd. Prostě se musí ukázat teď nebo nikdy. Možná jako nevzali medvěda sebou do křížových válek, jako je to možný. Určitě vzali. Archers ready. Ty vole, to je pathfinding. Ty, co tady po mně střílejí nějaký lučištníci? Blbý. Postavte víc zábavných budov a bude medvěd. Až budeš mít čas, postav to i to zábavných budov. Dobře, provedu. No, jasně, zahrádky. A? Jasně, lidi rostou rajčata, tak. No, tam bude nádherně. Co ty? Žrádnu, mám tady žrádla jak blázen. Co ty taxis? No víc jim dej. 13 mám, dobrý. Tak. Máme Bessie mi tady veze, a vždycky... Ještě nějakou Majku, prej. Tady se jmenuje Big Jim. Big Jim. No, to je taky super. To je jsem Slow Jim. Jako, old Beefy. Tak, co inženýři? Tak, inženýři. Inženýři, let's build some engineers. Třeba si věci tohle. Počká, tady je další chatrč. A ještě jednu chatrč si můžem dovolit, a jsme vytvíli. Ještě nějakou Majku, prej, na tom nebude. Let's build some things. Katapult ready, my lord. Trbuchet, siege tower. Ne, uděláme to takhle. Postavíme tady balista. Balista, my lord. Je tam nebo není? Jo, je tam. Ale nevím, jestli tam jsou dva nebo jenom jedna. Dva nebo tři, jestli na to potřebuju. Myslím, že míří, ale úplně špatně. Nebo je to oni si nachystá. Ještě uděláme další věc, tady máme, tady... Pre nás sleduje babička z okina, jestli ji můžeme pozdravit. Tak zdravíme babičko. Zdravíme babičko, hezký den. Rádi bychom vám ukázali medvěda, ale nejde to. Takže tam prostě snažíme se už druhou hru. Není tady. Tak, to bychom mohli udělat tohle, babičky. Ještě.
Jak mě na nás, tak mě na nás. Zdeněk, jaký strateg, to se dneska cení. Jaký strateg? Asi dobrý strateg, no. Taký strateg, jaký strateg. Nevím, dneska se to cení. A to je dobrý, ne? Nebojte s nima, pojď sem. Staré hry mají prostě větší obtížnost. Ježišmarja, tady není Jarda, aby to přečet. V dnešní době nové hry se dají projít jako normál, na normál jako nic. Tak normál, no. Zapal to, zapal to! Nebudu schoř. Nic, schoř, zhyň, zemři uhoř. A uhoř. Sleď. Zapal krávu. Zapal se, ale už to hoří. No oni hoří, oni se zapálili sami. To nevadí, to, tam dělali to jsou palacha. Otroci, to jsou otroci, ty můžou. Tak, dobrý. Fajn, co nám tady vyrábí? Už můžeme něco stavět hezkýho. Tak, máme tady crossbowmeny. Jo, super. A dokonce už můžeme i první vlastní knechtíky vytvořit, super. A my jsme... Máš 4 minuty. Ne. Já ti dám trochu víc, když se budeš potřebovat. Jo, amazement. A potřebuji biobreak. Už tam mizí ty věci, zbrojí. No, je to správný. Medvěd nikde. Knechtíce je here. Tak. Teď crossbowmen. Si je trénu. Pojď nahoru. Jo, ta balista je 1-2. Hezky už funguje. Už tam po nich pálí. Tady to hoří hezky, dobře. Tak. Už je to dobrý, dobrý, dobrý. Teď potřebujeme obsadit ještě, nebo dodělat tady máme tu. To máme 114. Ne, tam je někdo střílí. Nebo já si to neukážu vysvětlit. Je to možný, že jsou nějaké učišnice. No, zase to nehoří. Co nehoří? To lom? Ten polochtal tím ohněm. Tam je totiž problém, že oni tam potkali cestou ty nějaký rytíře, víš? To je jako psycho z toho. Z Borderlands. No, tady neprojde to zeď, tady projde, neprojde, ty vole, proč tady musí být tohle zrovna? Aby tě to naštvalo. Já mám takovou tu hlášku, jakože your keep is enclosed. Povídaj často. No, když se ti to povede, tak to povede, když ji zavřeš. Ha! Nemáš kam mít. Což to prostě pezante. Obejdi, no, pezante. Tak, obejdi to. Dobrý. A teď to teda uděláme někde jako, takhle to můžeme propálit. Aspoň někdy. No hele. A jo, ale tak to je tak, jako by se neřekla. To jsou šutry tam, aha. Tak jo, tak to by mohlo být takhle. Máš díru. A je to takový dost jako umělý. Jo. Nikdo neřekne ani ně. Nikdo nemůže říct ani ně. Přesně tak. Tak, aby to mohlo být úplně. A dobrý, je to. Ha, ha, ha. Tak, super. Tamhle se nějak střílí. Tak, ty ještě, tam musím už nedělám to cimbuřko, viď? Musím ho nebo dělat takhle. Cimbuří, cimbuří. Tady to jsou hradby, a ne cimbuří. Tohle je cimbuří? A ne, jaké tohle to je cimbuří a tam to jsou hradby, ne? Já teda nejsem úplně jako odborník přes středověkou architekturu. Vím, že na cimbuří chodí bílá paní. Kamarád Tomáš, se kterým jsme tohle vždycky hrávali, na což já vzpomínám s největší láskou a prostě radostí, tak by to určitě řekl líp, to vím, to má v malíku. Má knihy o hradech a zajímá se o to, takže by určitě to věděl. Tak, to by bylo, besy jezdí, tak obrana tak nějak částečně, co můžeme vyrobit za. Za další blbůstky. Majku. Macemany. Knechty zatím úplně nepotřebujeme, na celý náběh. Tak. Macemany. Paceman. Paceman, tak. Jídla dost bych řekl na to, že tady má... Tady můžu ještě zvýšit a ještě zvýšit daně. Ještě budeme bohatší. Lol, bohatší. High taxes. Tak a teď tady uděláme ještě další tyhle ty krásný. To byly časy, kdy stačilo lidem dát jídlo, aby byli šťastní a platili. Teď musíš dát ty hry. Já mám tolik jídla, že ho můžu i prodávat, člověče.
To je nejlepší vždycky. Levo. LOL! Kup Majku. Tak. Kde jsou ty? Oni zase zhebli ty blbci. No jak jsem tam poslal ty zapalovače, ty otroky, víš. Oni si uhasili se ve vodě. Leaving now. Chci tohle. Sokin se ptá, jestli budeme hrát War Thunder, nějaká letecká free-to-play hra. Nebudeme. Nebudeme. To ne. My neradi létáme. Kromě Zdeňka teda, který moc rád létá. Ale tam. Ale asi ne ve War Thunder. Asi. Chce nějaký to World of Planes? Ta hra je World of Tanks. Já toho člověče jako nejsem úplně jako fanoušek, no. Já prostě úplně nevím jako... Tady nevím, jestli to hraje úspěšně. No, určitě, ale hraje to. Hraje to, jo. A myslím, že mu to docela jde, ale já jsem si všiml, že táta on jako, jako nehraje onlinově nic, ale jako jeho první onlineovka víceméně. Mm-hmm. A on má takový ty jako, že když ho zabijou, tak odchází ze hry. Jako jde pryč? No, jakože prostě když je mrtvej, tak jako odejde a jde si ho najít jinou hru. Já mu říkám, ale tati, ale jako tam tým na tebe nějak spolíhá, že tam budeš jako příště. Ne, tam lidi odcházej. Tak možná je to ve World of Tanks trochu jinak, ale mě to přišlo takový jako neumyslný, nechtěný rage quit. Jaký je na tom Filip? Není jako tam pohořelej? Filip je úplně stejně. Hej, klid prostě. Se vůbec nic nezměnilo. Ještě těžká pohoda. Ty vypadu. King Filip. No ale... Kalíf de Škorpion, ten má takový kompaktní hrádek. Hmm. Tady jeho pik. Best friend pik. Duk truf. Mhm. Takže pigy. No a to je vlastně pravda, tady to je i dobře vidět. Oni se opravdu potrpí na ty macemeny. Pik, ostatně pik, macemeni jsou vlastně ty prasáta. Tak mají prostě tady spoustu dělat z těch farem, aby mohli dělat... Takže ten už teď jako má rozjetou ekonomiku a už jenom dělá automaticky macemeny. No, on jich moc nemá. Možná za chvilku vezmu útokem, až ještě pár tady udělám a možná nakoupím ty, protože peněz je dost. Nakoupíme mace. Co je to? Jo, no space in armory, aha, ok, tak už jsem ještě jednu armory. Tak, počkejte, jsem patrný trošku tady. Myslíš tam medvěda někde? Já fakt nevím, kde je. Já si pamatuju medvěda, že tam tancoval. Já si taky pamatuju. To bylo ve Strongholdu. No, a co hrajem? No, Crusaders, já nevím, jako jestli mají tady v Arábii medvěda. Píš tancující krokodýl, já nevím. A Gold Needed, už jsme, aha, tak, aha, jo, to bylo rychlý teda. Počkej, kolik mám tady, Taky to zvěš populaci. Ale tak já můžu něco prodat tady. Ne, zvěš populaci. Z jakého důvodu? Je třeba, najednou mám tolik třeba. Tak, teď uděláme ty mejsáky. No hele. Kolik je? 33. 17:33. Mm-hmm. A od 6 hrajeme? Od 6 hrajeme. To asi, abych udělal finální útok a šlechme na to. Určitě. Až oni než tam dojdou. Musíme napsat novinku, musíme novinka nastavit. Novinka je napsána. Ok, tak nastavíme grafiku. Zjistíme, kde se dá hrát. Já lidem řeknu, jak si mě můžu najít. Vyřídíme tady tu korespondenci, co jsem přišla během hraní. No taky kdo ví, jak dlouho vyřídnu Team Fortress, jako jestli mě naštvete, já rage quitnu po 20 minutách. No to uvidíte, jaký je let's play. Tak ještě bych měl nějaký účastníky jako bezprizorní, já chci říct úplně všechny, ale já už asi jiný ostatně nevím, nevíš, aspoň bych měl s sebou něco. Nějaký crossbowmeny účastník, crossbowmeny jdou zpomalu na to, že bych měl zjít do boty, ale by tam dávno měli někde bejt. Budem hrát hru Mount & Blade, nebudem. Já ji nehraju. Já ji taky třeba moc nehraju. Má nějaký lučištníky ten Woolpark rozboumenů? Já vůbec neznám nikoho, kdo by to hrál. Není to nějaký starý? Ale jako ne zas tak starý? To je tak 3 roky, ne? Mount & Blade jakoby vyšlo v několika fázích, tuším. S kým to zničili konec. About time. Táska, kde se jako nejlíp jako vylodit? Ti tam jde ohňa. A ohňáci mě moc nezajímají, jenomže plus jsem tak po mě začnou pálit. Právě jsem začneš hořet. Tak zůstaň v té vodě, ne? Všichni tady rage. A to, tenhle útok samozřejmě nebude vůbec jako úspěšný, že si zabijou kluce. Tak zabil si ty ohňový. Oni tady jsou totiž, teď tady má dost ten škorpík, to je blbý.
Víš, on to má dost těch lučišníků a já jsem si nevzal moc lučišníků sebou, takže než doběhnu ke hradbám. Tak tam počkej na ty lučišníky, já ti mám dvě minuty k dobrovu. To je jak jedno, oni by mě začnou pálit už, rozumím. Ale prostě to musím vzít nějakým způsobem útokem. On tady má možná díru, ne, nemá díru hradba. No, tohle prostě bude neúspěšně. Chtělo by to možná nějaký... To bylo asi lepší, to, ne, tohle se nerutone, obejdeš. No, tak to je prostě jenom, že končíme. To by prostě nešlo. Je firewalk. Takový ty pery prostě. Stoupni si tam ty koně. Tak by to bylo všichni agresivní, no, ale prostě to... Dostanou do hradu, oni neutočili na ty hradby. Proč neutočili? Řekli, ne, hradby nic neudělali. Proč tam neutočili? Míromilovný... Aha, já to chápu, já jsem měl označení všechny jednotky. No, takže tam to zapadlo. Hoří kůň. A no, dobrý, že to zvoumení neříze. Zvoumení jsou mrtví. Aha. Tak ještě tam ani nedovídou. To je tak, když člověk musí válčit po nějakým jako... To by prostě si to vyžádalo prostě několik zhromažování armády a stavění armády. Jako ta infrastruktura, to od toho. Ta infrastruktura tady už je relativně nastavená dobře. Mm-hmm. Jo, jakoby je to soběstačný. Mohl by zvyšovat ten populační limit. Jakých 5 minut by se asi udělal tu armádu zrovna. Protože jakoby toho jídla je furt dost. Mm-hmm. Jo. Ještě bych mohl stavět další a další a další pekárny, pokud by začal potřeba, jako, jo, tak by se dali postavit další. Tady takhle ještě bych měl jedna další. Ale mě to stejně pořád nepřijde moc zábavný. Ne jo, to přijde zábavný. Takový Jacon Marsovský, jako tam za stolek prostě, toho nejde. Já prostě vím, hele, já jako vím, že mě to trvá. Já vím, že mě to trvá. Já se rád kochám tou grafikou. Ne, nic proti, jako já se rád kochám tou grafikou. A prostě když mám jako prostor a připravit se, my jsme třeba, jo říkám, to jsem zmiňoval toho mýho kamaráda, když jsme prostě hrávali v multiplayeru v lokálním proti sobě, tak to prostě mnohdy jsme třeba hráli opravdu třeba 3 hodiny, jo, jsme hráli jenom, že prostě ani jsme se jakoby nekoukali navzájem do hradů moc, jo, a prostě až prostě po těch 3 hodinách hraní, jo, nějakým způsobem prostě jsme teprve začali jako válčit, jo, takže já asi dobře, nejsem úplně typický hráč strategií, protože prostě nemám rád rašování a nemám rád prostě jakoby hekty. Rád si to připravím, jsem rád, když to funguje, občas tady proklikám tady obrázky, jo, ale prostě takovýmhle způsobem, a je to jedna z mých oblíbenějších her, i když v nich nejsem mistr světa. Nevadí mi to. Tak jo, tak já myslím, že, tak to, jo. Asi ukončíme, asi protože jo. Musíme nastavit ten to vysílání toho Team Fortress. To zase naproti tomuhle tomu hraní bude hodně rychlý, bude hodně rychlý, akční. Já se omlouvám, budu sprostej. A Vojta bude sprostej. Tak jo, tak od 18 bude. Od 18 plus. Nejen hodin, ale jako věku přístupnosti. Dobře, pokud se vám to video nelíbilo, tak nám dejte palec dolů, nebo se na nás nekoukejte. Dejte nám palec nahoru a pokud se vám to video líbilo, tak ten palec nahoru dejte si, já nevím, třeba odběr našeho kanálu. Třeba tam to bude napsaný, vždycky uvidíte, co vysíláme. Nezapomeňte prosím vás na to, že se nám podařilo přejmenovat naše facebookové stránky, takže teď budeme zase měsíc trochu za šašky, ale máme zpátky starý Facebook, který kdysi býval level/hrej a teď už jenom hrej.cz. Takže teď máme dvě, obě se jmenují hrej.cz, ale jenom jedno je pravý a poznáte to podle té ikonky a toho nějakého timeline fotky a tak dále. Takže prosím vás, omlouváme se za ty zmatky, ale přesuňte se na ten staronovej Facebook, který je i intuitivní adresou, jo, já mám facebook.com/hrej.cz, no, fantastický, takže se tam nás jako přidejte. Třeba brzo budeme slavit 10 000 lidí na Facebooku, díky tomu. Chybí nám asi 650. No a to je pro tuto chvíli všechno, nikam neodcházejte, běžte se napít, běžte se, já nevím, najíst třeba. A pošlete mi friend request, já to teď všechno nějak masivně... Za 22 minut se sejdeme opět živě. Teďka Vojta s váma, případně se zájemcema, kdo chtějí hrát, tak bude na chatu se... Jo. Se prostě to. Jo. Dobře, tak jo. Tak jo. To je všechno, zatím. Čau.